hlavní nádraží. Příští zastávka Zvonařka. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Zastávka Palackého. Příští zastávka Milady Horákové. Zastávka Veletržní.
zastávka Novozámecká. Novozámecká. Příští zastávka Skladová. Zastávka na znamení. Nemocnice. Fakultní nemocnice. Příští zastávka Tovární.
zastávka Mrázovka. Mrázovka. Příští zastávka na kovárně. Zastávka na znamení. Zastávka Vozovna Střelná Hora. Vozovna Střelná Hora. Příští zastávka u stadionu. Thank you.
stadionu. Příští zastávka u Střelnice. Zastávka na znamení. Konečná zastávka, prosíme, vystupte.